Trenére, první zápas v Rakousku, vítězství nad Rapidem Vídeň, jak utkání hodnotíš? Hodně pozitiv, já bych řekl, že první poločas velmi dobrý zápas, výborný hřiště, výborný terén. První půle si myslím, že to mělo intenzitu, tempo a velkou kvalitu od těch obou týmů. Já si myslím, že první poločas jsme hráli velmi dobře, kdyby jsme byli trošku kvalitnější, hlavně Honza Sýkora v některých situacích, tak jsme mohli vrát si víc než 2-0, druhou půli už to bylo trošku takový, opadlo tempo, i když i dál jsme hráli dobře, měli jsme nějaké šance, co jsme neproměnili, ale ta sestava pak už byla hodně promíchaná, kvůli tomu, že nám nějaký hráči chybějí, kluci hráli na nějakých nezvyklých postech a celkově trošku už opadla ta kvalita toho zápasu, ale celkově pozitiva, kdybych měl nějaký negativa, tak jenom Lukáš Pokorný, že má nějaký zranění teďka z posledního souboje. Jakým soupeřem byl Rapid, třetí tým rakouské Bundesligy? Takový, řekl bych, klasický rakouský tým, hodně kvalitní na míči a hodně takových pohyblivých hráčů, snaží se hrát hodně po zemi kombinačně. Na druhou stranu jim trošku vadí osobní souboje a pro nás to byla dobrá prověrka, protože oni chtěli hrát hodně kombinačně odzadu, takže jsme si zkoušeli, hodně jsme střídali pasáže, kdy jsme vysoko napadali a pak když jsme hráli v bloku. To jsme teďka trénovali 2 dny, nechtěli jsme hrát ten střední blok, chtěli jsme buď to hrát úplně vysoko, nebo zase úplně nízko, takže dobrá prověrka, protože ten soupeř hraje hodně kombinačně a já si myslím, že kromě asi jedné situace v podstatě do nějaké 80. minuty ten soupeř nic neměl, a opak my jsme si myslím i přes tu únavu, která ještě furt byla patrná, že kluci měli těžké nohy, tak hlavně v první půli jsme měli velice dobrý přechod nahoru těch čtyřech rychlostních typů nahoře. Potěšilo tě, že kluci to utkání relativně zvládli i po té kondiční stránce, i když jdou do zápasu z těch dvou fázových tréninků? Určitě, protože trošku jsme z toho měli strachy dneska na rozcvičení a na tréninku dopoledne byl takový těžší a na rozcvičení taky. Prvních 5 minut ten soupeř byl hodně živý a my jsme se pak do toho dostali. Na druhou stranu asi 80% hráčů hrálo poločas, takže bych to zase nepřeceňoval, ten poločas přece se každý vydá víc, takže to ale vidím na těch hráčích jakoby velkou chuť a velkou nabídku a hlavně bych řekl, že proti třeba zimě vidím, že se z té únavy prostě rychleji dostávají, nejsou v fuzovkách tak zavařený, jako byli v zimě, takže já jsem jako Rapid je velmi dobrý tým a je vždycky dobrý přátel, výborná atmosféra, spousta lidí přišla a se si dneska to zvládli s velkým přehledem. Do zápasu nastoupil po delší době Simon Daly, jak to s ním vypadá, jak to vypadá s ostatními zdravotně indisponovanými hráči? Tak Simon teďka konečně absolvoval první trénink s mužstvem a chtěli jsme mu napřát aspoň trošku zátěže 20 minut, sám říkal, že se cítí na 20 minut, takže jsem rád, že se zapojil. Takže tam je předpoklad, že by od zítřka mohl dělat všechno s námi. U Baluty je předpoklad, že zítra taky začne s týmem. Mimino Stoch vlastně taky zítra začne. Já si myslím, že všichni by se mohli objevit v těch sobotních zápasech. U Flo je taková situace nepřehledná, protože trénuje, ale nechce hrát zápasy, že se bojí o nějaké opětovné zranění. Takže v podstatě z těch hráčů, kteří jsou tady, tak v podstatě Flo asi nezasáhne do těch zápasů. Já si myslím, že od zítřka na sobotu by se měli být komplexníma hráči, co jsou tady, otazník jediný je Lukáš Pokorný dneska s tou utkání. Siky, první utkání v Rakousku, vítězství nad Rapidem Vídeň 2-0, to asi potěší takhle v přípravě. Jo, tak počítá se, hlavně proto, že furt máme těžké tréninky, je toho hodně. Myslím, že to je na nás i znát v těch zápasech, ale jsme rádi, že jsme to zvládli takhle. Ty jsi střelil ten druhý gól, jak bys ho popsal? Nakonec dal si ho i svou netradičně pravou nohou. Jo, tak tam byl nakopnutý balon na Stanu Tecla a vždycky, když Standa jde do souboje, tak já zabíhám za něj, prostě, protože většinou to propadává. A teď se to povedlo a mně stačilo si přistrčit balon a obránce šel do skluzu, já jsem vystřelil a vlastně od obráncovo nohy to přeletělo golmana, takže jsem rád. Jaký byl Rapid soupeř? Vypadalo to, že nastoupil relativně s první sestavou. Jo, tak soupeř to byl dobrý, myslím, že byl hodně podobný Slovanu, i když Slovan se vyzdržel na balonu, ale určitě to byl kvalitní soupeř a pro nás je dobře, že hrajeme takovýhle přáteláky. Myslíš si, že už tam byly prvky, které po vás jste trenér Trpišovský? Tak my se tam snažíme dávat od prvního přáteláku vlastně, ale tím, že je člověk unavený, tak úplně to není tak, jak bych chtěl, ale myslím si, že se o to snažíme a že už to bude jenom lepší. Jsme zhruba v půlce prvního týdne na soustředění, jaká s tím panuje spokojenost? Věříš, že postupem času už těch tréninků bude ubývat?
No tak já doufám, kdybychom měli v tomhle tempu, tak by jsme byli zavařený, ale je dobře, že trénujeme hodně a že se snažíme připravit co nejlíp na ten první zápas a všichni věříme, že když budeme takhle pokračovat a budeme takhle makat, tak se nám to vrátí.